Uvědomila jsem si při cestě za úspěchem, že je důležité dělat něco, co vás baví, v čem je člověk dobrý, s lidma, který má rád, ale taky, že je důležité u toho zůstat normální a nohama na zemi. A ta kombinace je při úspěchu zajímavá, to jsem se o sobě dozvěděla.